Já vás zdravím. Máme podzim. Doba zrání ovoce, lesních plodů, všeho možného. A to dnešní video se bude vztahovat právě k lesním plodům. Nebo ne, musí to být zrovna lesní plody. Jsou to plody dubu tadyhle. Jsou to vlastně, jo, vidíte, žaludy se jim říká, že jo, každý zná. Takže dneska bych se vám chtěl povídat o žaludech. Ani ne tak povídat o těch stromech samotných, jako to, co se z těch žaludů nechá vyrobit. Nebudeme dělat zvířátka, jako jsme dělávali, jsme byli malí, že jo, to ne. Ale my z nich budeme vařit. Ano, slyšíte dobře, budeme vařit ze žaludů. Je to teda trošičku dlouhodobější proces. Nicméně, tenhle to, co vám si dneska ukázat, nebo v průběhu dnů, protože to nebude hned jakoby za jeden den, tak je vynikající věc pro ty lidi, kteří prostě musí, nebo si kupují bezlepkové potraviny. Koukal jsem na internet, bezlepková mouka, kolem 200, no prostě něco šílenýho, jo. A přitom se nechá ze žaludů zdarma udělat bezlepková mouka, která se hodí jak na samotný jakoby pečení nebo smažení jenom z té mouky, tak se nechá přidávat i do různých jiných pokrmů. O tom, že to je něco neskutečně zdravýho, o tom ani mluvit nebudu, to si zkuste vygooglovat a uvidíte sami. Jo? Takže já bych vám chtěl ukázat, jak si ti lidé, kteří mají tuto bezlepkovou dietu, můžou obstarat mouku zcela zdarma. Teda jenom samozřejmě za práci. Jo? Takže, co k tomu říct víc? Prostě najít si nějaký strom, který je obsypaný žaludama, respektive tady už je to všechno na zemi. Takže pozbírat, no, já jsem si dnes na to kyblíček, takže prostě pozbírat žaludy. Jo, to nebude žádný problém. Pozbíráme, odneseme domů a doma vám prostě řeknu, co s tím dál, jo. Těžko teď budu zkoumat, kolik prostě je potřeba žaludů třeba na 1 kilo, protože ty žaludy se budou potom ještě sušit, jo, takže ta váha bude jiná, budeme to zbavovat šlupky samozřejmě, jo. Takže teď si pozbírám žaludy s Eliškou tadyhle, která drží kameru, dojdeme, doneseme domů a řekneme vám, co s tím dál, jo. Tak, nazbírali jsme se asi půlku kyblíčku. Něco vám si chci ukázat, že i žaludy dokonce dokážou být červavý, jo. Takže to se vyhodí samozřejmě. Takže jenom tak pro zajímavost, že i žalud dokáže prostě zčervivět, jo. No, tady další. Jo, děrčička. Jo, takže takovýhle nebrat. A to jsem vám chtěl ukázat. Takže tady necelá půlka kýble, to si odneseme domů a hned vám řeknu, co s tím dál. Tak, teď jsem se liškou doloupal tady ty žaludy a bylo jich, nebo je, vážil jsem je teď, tak jich je přesně 3/4 kila. A těch 3/4 kila jsme se liškou dělali 1,5 hodiny. Jo? Takže opravdu byla to piplačka. Ale je to za náma, zbytek žaludů si schováme a uvidíme, jestli budeme je používat. Tak, a teď důležitá věc, co s nima. Protože ty žaludy obsahují hodně tříslovin, který prostě naše tělo nedokáže střebat, tak to z toho musíme dostat, že jo. A dělá se to tak, že se ty žaludy zalejou normálně studenou vodou, a po několik dnů se to nechá louhovat s tím teda, že ta voda se bude obměňovat. Jo? Takže já nevím, třeba 3-4 krát za den vezmeme tu vodu, vylejeme, že jo. A jinak samozřejmě to v tom necháme louhovat, jo, po zbytek času. Jo? Takže takhle necháme žaludy. Budeme měnit vodu několikrát denně a za 4-5 dní se budeme pokračovat. Takže uběhlo 5 dní
a žaludy jsou už zbavený těch nežádoucích látek. Pozná se to bezvadně v tom, že ze začátku ta voda, kterou samozřejmě míníme třeba dvakrát, třikrát denně, tak je taková obarvená, taková má nádech do hnědá a teď už vlastně je tam jenom krásně čistá vodička, jo. Takže tady v té fázi, kam je to trvá to tak 5 dní, můžeme nebo musíme samozřejmě ty žaludy vzít a vyndat z vody, nechat je usušit. Jo? Až budou usušený, nebo jestli chcete přetušením, tak se je třeba nějakým způsobem pokrájet, rozlámat, prostě aby byly menší, protože samotnou tu mouku potom budeme mlít na, nebo aspoň já ji teda takhle melu na mašince, co je na mák. Jo, tato krásně rozemele, takže proto je potřeba, aby to bylo co nejmenší, aby nám to tam do toho vlezlo, jo, do té mašinky. Tak jo, takže já si to teď vyndám, usuším, rozkrájím a ukážu vám, jak se to potom mele. Před samotným sušením těch rozkrájených žaludů jsem ještě žaludy krátce povařil, zhruba tak 10 minut. To jsem zapomněl natočit, takže to dávám jakoby dodatečně. Jo? Takže po 5denních louhování žaludů se ty žaludy krátce povaří a až potom se suší. Jo? Já jsem to zapomněl natočit, takže to tam ještě teď jakoby dodatečně k tomu povídám. Takže žaludy už mám pokrájený, usušený, takhle to vypadá. Jo? A teď budu chtít z toho udělat tu mouku. Teď jsem před chvilinkou začal, vyzkoušel jsem si to na nečisto, ještě bez kamery. Začal jsem to dělat na strojku, na maso, na mlýnku. Dává se, třeba to tam dává po malých kouskách, aby jsme to urvali vůbec. Jo? Protože tím, jak je to vlastně hodně vysušený, tak je to fakt jakoby tvrdý. Jo? Takže Eliško, tady se můžeš podívat. No. Takže to prostě jde to. Pomalu, ale jde. Tak. Já samozřejmě to dělám jenom pro video, pro ukázku, takže si můžu dovolit prostě takovýmhle způsobem to zpracovávat, protože toho dělám hrozně malinko, jo. Ale kdo potom využije možnost mít nebo připravovat si bezlepkovou mouku ze žaludů častěji, tak samozřejmě si předpokládám, asi přijde na nějaký lepší prostě způsob, jak tu mouku si doma namlít, možná elektrický strojek, nevím, prostě to už je potom na vaší představivosti a umění. Takže já si to tady domelu a samozřejmě takhle je to hodně nahrubo, takže ještě vám ukážu, co potom s tím dál. Takže mám to semleto nahrubo, už jsem to začal tady i třídit, takže oddělíme to jemňonkatý od toho hrubšího. Jo, je toho jemnýho moc není. Ale to nevadí, to my si s tím ještě poradíme. Jo? Takže taková mouka už nám tady z toho vzniká. Je to opravdu hodně najemno. Já si tady s tím chvilinku budu hrát a pak zase vám řeknu, co dál. Jo, takže takovýhle ty kousky, co byly hrubší, ještě vezmeme na mašince na mák. Zase předsedíme přes sítko a bude hotovo. Jo, pojďte, jak to krásně leze úplně z toho hladěvunka. Možná i, no, to je tak stejná kvalita. No, takže tímhle způsobem to doděláme a pak půjdeme na konzumaci. Tak, jak jsme říkali před chvilinkou, mouka je hotová. Ta konzistence té mouky je něco, jako kdyby se smíchala hladká mouka s polohrubou. Jo? Vidíte, když takhle uhladí, jak to tak vypadá, jo? Tak a já z této mouky budu dělat takové placičky, které už jsem kdysi, když jsem to dělal, zkoušeli poprvé dělal. Nebudu to dělat z celého, prostě jenom takhle na ochutnávku. A z
zbytek mouky si schovám a nebudu si vymýšlet žádný prostě recepty, prostě jenom čistě posolím, že jo, smíchám s vodou a vypracuju z toho prostě nějaký těstíčko. A ta mouka samozřejmě má trošičku jiné vlastnosti, takže budeme tady zkoušet přidávat, jo, aby to bylo akorát. Nevím, kolik té vody tam bude potřeba dát, nedokážu odhadnout. No, takže já se tady s tím budu chvilinku také rád. Takže, mám to vymíchaný. Nikdy z toho nebude žádný jakoby těsto, jaký, který znáte, protože je to bezlepková mouka, tudíž to nelepí, není to takový kompaktní, jo. Ale nechá se z toho prostě vytvořit. Když si dám nějakou kuličku, třeba možná větší, a opatrně ji budu rozplácávat, tak z toho nějakou tu placičku na to ochutnání dokážeme vyrobit. Jo? Jdeme tím způsobem. Jak říkám, moc to pohromadě nedrží, protože je to bezlepkový. Nechalo by se do toho přidat možná vejce, nechalo by se tam přidat obyčejná mouka, pšeničná, ale ta samozřejmě ten lepek obsahuje, jo? Takže pro ty dietáře by to určitě nebylo ono. Jo? Jinak ta mouka se přidává do jídel, prostě ten, kdo lepek může a chce mít něco zdravějšího, tak si tuto tu mouku může přidávat do normální mouky a prostě se to krásně bude mít prostě jídlo zdravější, tak. No, takže já si tady udělám nějakou tu placičku a půjdeme ho smažit. Takže udělal jsem tady pár placiček. Potom jsem ke konci dělal velkou jednu, ale ono mi to hrozně trhalo, jak říkám, prostě to nelepí, tak jsem udělal menší, takže je to takový lepší. Tohle to mi ještě celý zbylo, takže tady těch pár placek, tady jeden zbyla sedmička té mouky, to je jenom, kdybyste se pak někdo chtěli ptát, kolik vlastně, nebo jaká je tam výtěžnost, jo, u těch žaludů. Tak, jdeme na to, zkusíme to tam dát, snad se nám to bude nějak rozpadat, no, už to začíná. Ale my si s tím jak poradíme, jo? Takže vezmeme ty menší. No, ty se dělali líp. Tak. A uvidíme, no. Takže máme tady ochutnávku, pastičky jsem dodělal, vypadá to takhle, je to takový tmavý, já tu chuť už znám, Eliška ještě ne, takže zkusíme, co to s ní udělá, jestli řekne blé, anebo jestli řekne dobrý. Dobrý. Je to docela chutná, no, vím, že manželce to nechutnalo tenkrát, když jsme to zkoušeli, mi to teda vůbec nevadí, není to teda žádný zázrak, že jo, to si budeme vykládat. Ale na druhou stranu pro ty, kteří opravdu potřebují nebo mají tu bezlepkovou dietu, tak je to takový návod, jak přiložit ruku k dílu, jak nebědovat jenom nad tím, jak je všechno drahý, jak prostě to a tady zkusit taky pro to něco udělat. No. Já si myslím, že v dnešní době, jak se říká, bez práce nejsou koláče, takže přiložit ruku k dílu a vyzkoušet si, co to všechno obnáší. No. A můžou to zkusit vlastně nejenom ty lidi, kteří to vyloženě potřebujou, ale takhle jenom ze sportu, jako jsme to dělali my. Jako určitě nebudeme sbírat žaludy na to, aby jsme jedli, že jo? To jako ne. To zapotřebí opravdu nemáme a doufujeme, že ani nikdy mít nebudem. Spíš je to takový prostě návod, co se dneska prostě všechno udělat. Takže my se rozloučíme. Popřejeme všem, aby vlastně tuto mouku nepotřebovali, aby byli všichni zdraví, což bohužel teda samozřejmě je asi těžko vyplnitelné, nicméně čím méně, tím lépe.
Tak jo, mějte se fajn a doufejme, že jsme vás inspirovali. Pokud ano, budeme rádi, pokud ne, koukněte zase na další videa, třeba si tam vyberete to, co se vám bude líbit.